Dobrý večer. Dnes tady přivítám spolu s vámi našeho tradičního hosta, docenta Martina Konvičku. A já ho teď volám a přeju mu zároveň dobrý večer a dobrý vysílání pohodové. Dobrý večer, vážení posluchači, jsem tady. Tak, doufám, že jste si už udělal kafe. No, ještě tam budu muset odběhnout pro něco, ale to snad uděláme nějak v průběhu té hodiny. Tak v první řadě by mě zajímal váš názor, pane docente, na to, co se děje teďka, ono se to tam děje delší dobu, ale teď ty migranti v Řecku na ostrově Lesbos, kde tam byl tábor původně pro 3,5 tisíce lidí, nebo pro 3 tisíce lidí, tak jich tam bylo 13 tisíc, a oni tam měli koronáč, to znamená, že měli zákaz vycházení, oni protestovali, nakonec to na 3 místech, jak se zjistilo, zapálili, a když to tam místní hasiči začali hasit ten objekt, tak na ně útočili klacky, kameny a já nevím čím ještě, a chtěli vzít, utekli odtamtud samozřejmě, a chtěli vzít útokem to místní městečko, které se tomu bránilo. Museli tam policajti udělat, dokonce snad tam byla nějaká armáda, udělat 2 záchranné takové koridory, aby tam nezničili ti migranti to město na tom ostrově Lesbos. Pane docente, jak se vy díváte na tohleto, co se tady teď v té Evropě děje, a ono to už trvá tady 5 let a není tomu konec, a neustále ty neziskovky přivážejí další a další a další migranty. Tady je 85% migrantů v Afghánistánu. No tak, jak se na to dívám, asi naši posluchači vědí. Tady asi neřeknu nic, řekněme, nějak chytrého nebo převratného. Smutné nebo šílené, nebo jak to říct, je, že se vyskytujeme, že v Řecku, na ostrově, který se ale nachází opravdu na dohled od tureckého pobřeží, a tím pádem byl cílem těch v podstatě lodičkových migrantů takzvaných z Turecka, řízených samozřejmě Erdoganem. Jinak já jsem měl před časem, už tomu tak není, poměrně přímé spojení přímo na Lesbos, na ten tábor se jmenuje Moria, a z toho, co jsem tehdy věděl, tak jsem věděl, že tam se cosi, co by se dalo nazvat, řekněme, humanitárním neštěstím nebo humanitárním trablem, skutečně dělo. Přiznejme si to, zase tady byli posluchači na rovinu, že ti pošuci, kteří se prostě přepravili těma lodičkama na ten ostrov a co čekali, nevím, co čekali, asi, že jim začnou Evropani přinášet modré z nebe a blondýnky, tak ničeho takového se jim nedostalo, že jo. Dostalo se jim toho, že byli v lágru nepříliš pohodlném, přeplněném, se špatnými, řekněme, hygienickými podmínkami. Takhle, ne, že by Řekové vyrobili špatné hygienické podmínky, jo? Ale rozumíme si, když uděláte nějaké umyvárny a záchody pro 3 000 lidí a mají používat těch 13 000 lidí, tak to pak podle toho v tom vedru řeckém nebo naopak v těch zimních deštích logicky vypadá. A přiděli potravy nic moc, čekali tam na ty potraviny. Teď se tam samozřejmě děli, což si všichni dovedeme představit, ty úplně nejhorší věci, které se při takovém nashromáždění, řekněme, primitivnějších lidí dějí, že jo. To znamená, vznikly tam tlupy, kmeny, jedni proti druhým, že jo. Černoši se drželi spolu, Afgánci se drželi spolu. To si všechno asi dovedeme představit, nebo prostě představte si to nejhorší, co si představit umíte, a vynásobte si to 5 a tak nějak to tam bylo. Včetně skutečně třeba nemocných lidí, včetně skutečně nějakých zraněných žen a tak. Ale pozor, drtivě převažovali muži, samozřejmě, to pozor na to. A ještě se tam dělo takové dlouhodobé svinstvo, které si samozřejmě taky dovedeme představit, že v takové koncentraci lidí vzniknou mafie, že jo? Nějak řízené, nějak organizované, nikdo do toho nevidí, že jo? A řecká vláda se postupně, já bych neřekl, že snažila, ale musela ty lidi přepravovat na pevninu. Zkrátka a dobře, protože že ty tábory na těch ostrovech nestačily svou kapacitou. A to škaredé na tom bylo, že na tu pevninu, a tím pádem bohužel dál na sever do Evropy, se nedostávali ti opravdu potřební. To znamená, když tam byl třeba někdo opravdu s chybějícím kusem nohy, jo?
v tom táboře, myslím. Ale tam se dostávali ti, kteří si to uměli u těch místních, pravděpodobně islamisticky řízených, nebo zločinecky, nebo kdo ví jak, mafii nějak zařídit. Jo? Takže představte si tu situaci tak, že vám tím ostrovem prochází tisíce a tisíce a tisíce lidí a ti, kteří jsou slabí, bez kontaktu, nějakým způsobem prostě nenapojení do nějakých struktur, tak ti tam zůstávají. Jo? Takže tohle byla situace v té Morii posledních pár let, co jsem naposledy slyšel. No ale to, co tam slyšíme teď, v podstatě, že jo, jednak covid mezi nima, což se naprosto dá čekat, a protože země, kterými procházeli Irán, Turecko, jsou zamořené až běda, že ano. A kromě toho covidu, tak ještě větší a větší nervozita, co bude, a pravděpodobně větší a větší, říkám pravděpodobně, nevím to, větší a větší navádění ze strany Turecka, ze strany Erdoána, který je v jehož zájmu je udělat na těch ostrovech co největší nepořádek a brajgl, jednoduše proto, že to jsou ty ostrovy, které on nárokuje. Uvědomte si, on nárokuje, občas čteme, zejména u poslance Davida, několik středomořských ostrovů, několik řeckých ostrovů, ale Lesbos, Chios, prostě tyhle si ostrovy u toho pobřeží, to přesně ony. Takže já to čtu tak, tu situaci, že nejspíše běžný chaos a otrava a vztek a všechny ty věci, které se na takovém místě vyskytují, plus navádění ze strany Turecka, aby tam vznikl co největší nepořádek, aby mohlo Turecko vykládat, že to Řecko nezvládá a že vlastně na ty ostrovy nemá ten nárok a podobně. Tu situaci těch místních lidí si vůbec ani nedomýšlím představit, protože uvědomme si, že oni tam museli žít vlastně s těmihle desítkami tisíc migrantů. Já řekl desítkami tisíc, protože jich tam je 13 tisíc teď, ale oni protékají, jo? Takže ano. Prošli už jich tam desítky tisíc. Oni tam s tím museli žít od roku 2015. Už tam byla spousta výtržností, že jo, nějaké zničené kostely a podobné věci. Taky oni sice se mají zůstávat v těch táborech, ale měli nějaké vycházky, pohybovali se po tom ostrově někdy volněji, někdy méně volně. Kromě toho normálního řádně řízeného tábora, tak jsou tam takové, řekněme, černá tábořiště, kde nějací prostě ti migranti se nezaregistrovali a někde si tam táboří, jo, a nějakým způsobem záhadným fungují. A takže anarchie a rozvrat, ale nejspíše řízená z druhé strany úžiny, nebo aspoň částečně řízená. A situace taková, že kdyby řecká vláda a policie, prostě kdyby řecké orgány udělali to jediné, co mohou a musí udělat, to znamená poslali ty lidi zpátky, protože když připluli těch 10 nebo kolik kilometrů tam, tak určitě zvládnou doplout i zpátky, tak by to zase způsobilo obrovský rikot všech těch lidskoprávníků a podobně. Čiže strašlivé neštěstí a v zásadě stejná strategie, jakou používali Osmani k dobývání kontinentálního Řecka v nějakém tom, teď se nechci splést, ale v nějakém tom 14. století. Protože když byste, milí posluchači, a o tom jsem mockrát přednášel, když byste si chtěli najít nějaké bitvy převratné, nějaké prostě válečné události, jak bylo dobyto to kontinentální Řecko, jo, to, co je dneska Řecko, tak vlastně nic nenajdete. Tam se žádné vojenské operace skoro nekonaly. A ono bylo dobyto nebo sebráno z byzantské kontroly v podstatě takovou nějakou sérii námořních nájezdů, lupičských nájezdů, nějakých dobrodružných nájezdů, prostě snaživých osmanských, dá se říct skutečně dobrodruhů, spíš než dobyvatelů nebo vojáků, kteří si sebou vedli třeba nějaké rodiny a tak a někam někde se v tom současném Řecku usazovali, takže to je velmi, velmi podobná situace. A to Řecko je ohroženo i dál, protože ty tábory na těch ostrovech jsou tak nějak v hledáčku, že jo. Ale další, a já samozřejmě teď nevím kolik, ale zjistit by se to dalo, další desítky tisíc migrantů jsou rozmístěny po Řecku jako takovém, to znamená na pevnině. V táborech, které jsou na tom velmi podobně a kde v podstatě je to zápalná směs a ta jiskra může přeskočit kdykoliv a
pravděpodobně nepřeskočí neřízeně, ale přeskočí řízeně. Takže Řecko je nyní, jako Řecká republika, je nyní v podstatě ve dvojím ohrožení. V přímém vojenském ohrožení a v ohrožení tady touhle s tou pátou kolonou, která tam může způsobit v zázemí strašlivý brajgl. Takže držme pěsti Řekům, aby se s tím srovnali, nebo aby s tím něco udělali, a přejme Erdoganovi co nejdříve, aby dostal za uši. Ono totiž tam hraje roli, podle mého názoru, to je moje další otázka, taky to, že v podstatě Řecko, jak v otázce s tím stále hrozícím válečným konfliktem s Tureckem kvůli tomu kradení toho zemního plynu a ropy, tak hodili Evropská unie to Řecko přes palubu i co se týče té migrace. Jo. O tom už jsme mnohokrát mluvili tady. Je to neuvěřitelná věrolomnost, protože když si vezmeme, které byly ty země, kam jezdili, řekněme, západoevropané se rekreovat v době, kdy západní Evropa už byla bohatá, ale ještě nebyla tak bohatá, aby jezdili do Thajska a Karibiku v 70. 80. letech, řekněme, tak ty jejich prázdninové destinace my je všichni známe, že jo? Chorvatsko, Itálie, Řecko, Španělsko. Takže řekněme, střední a starší generace západoevropanů tam trávili prázdniny, líbánky, svatební cesty a podobné prostě záležitosti. A dneska vlády těch středních generací západoevropanů tuhletu spojeneckou zemi naprosto opustili. V podstatě odepsali. A každý, kdo se podívá na mapu a každý, kdo trošku sleduje dění a každý, kdo trošku zná kulturní historii, tak je mu jasné, že Řecku nezbývá, než gravitovat do pravoslavné sféry vlivu, to znamená k Rusku. Ano. A nemusí se nám to líbit, můžeme tady se stavět na uši, můžeme křičet, teda my ne, ale takový ti různí Vystrčilové a jak se všichni ti Štětinové, jak se všichni ti Rusobíjci jmenují, že jo? Ale v posledních letech, mám pocit, že jsem o tom mluvil přímo tady v rádiu, ale už je to pár let, v posledních letech jsou Rusové nejčastějšími turisty v Řecku. Je to logické, Rusové zbohatli, že jo? A ta turistická infrastruktura tam je a ta kulturní spřízněnost tam je. Ono samozřejmě, ty náboženství nejsou úplně stejné, tam docházelo k různým takovým driftům během těch staletí, ale pořád vypadá rusky pravoslavný a řecky ortodoxní kostel tak nějak na pohled pro laika podobněji než ortodoxní a katolický kostel. A je třeba si uvědomit, že Rusko zásadně pomohlo Řecku se osvobodit od osmanské nadvlády už v 19. století a tím, že vlastně Rusko se rozešlo s tím experimentem bolševickým a vrací se ke kořenům, tak se vrací ke kořenům, které jsou společné a které jaksi koření v Úžinách ve městě, kterému se dneska lživě říká Istanbul, přitom je to odjakživa starý dobrý Konstantinopol neboli Cařihrad. A druhá věc je, že Úžiny a přístup k teplým mořím a v podstatě volná plavba po Středozemním moři byla přinejmenším od Petra Velikého a možná ještě nějaké to století zpátky středobodem moskevské politiky, abych tak řekl. A vždycky jim to překazil tady ten vyspělý západ, že jo, jednou Prusové, jednou Angličané, prostě pokaždé někdo. A nyní se ta situace v podstatě vrátila do toho 19. století, ale jiná věc je, že Rus jaksi konflikt s NATO riskovat nechce a hraje velice zajímavý pokr, ve kterém jde o to, že se snaží si neodcizit ani to Turecko. A Turecko je pro Rusa lepší spojenec než Řecko. Má více divizí, že jo? Mm-hmm. Ale nebude pro něho nikdy spojencem, abych tak řekl, věrným nebo kulturně blízkým. Takže jak to tam dopadne, to netuším, ale jaksi hrozba odchodu z NATO a příklonu k Rusku je jednou z karet, se kterou Mico taky zhraje. Pozor na to, ne, že ne, občas se vyjádří, občas mu Putin vyjádří podporu a takže z toho našeho pohledu, řekněme, my to vidíme, ale z pohledu těch našich mudrořečů, kteří vykládají o nerozborném NATO a zlem Rusku, je situace úplně jiná. A ten Balkán může na to
poměrně snadno ztratit. Tam mě se klade maně na mysl otázka, když už teda Řekové, a to samozřejmě všichni víme, že oni už nepočítají s Evropou, taky Řecko je jedno ze států, které se řadí k těm prvním adeptům odchodu z Evropské unie a z NATO, proč nejde australskou cestou? Australani vyčlenili několik ostrovů a když tam připlujou ti plaváčci, ti migranti, nelegálně, tak oni je šupem naloží na lodě, pošlou je na ty pusté ostrovy, tam je některá v podstatě jen platí to zásobování, ale nepustí je tam do té Austrálie a oni tam většinou, ti lidé, stráví nějaký čas a pak se radši vrátí. Proč tohle to neudělá Řecko? Teď tam má... No, to je trošku složitější, pane redaktore. Ty australské ostrovy jsou kdesi daleko v Tichém oceánu. No ano. Když když se podíváte, jak vypadají řecké ostrovy, ten archipelag řecký, tak oni jsou poměrně blízko sebe. Teda není to, že by to člověk doplaval kraulem, ale nějakým způsobem by se prostě dostat dalo. Plavba po Egejském moři, když to tak vezmeme, je během léta jednoduchá, že nehrozí tam bouře a tyhle ty věci. A taky ty řecké ostrovy jsou obydlené. Jo? Není tak, že by se tam našlo několik poměrně velkých neobydlených ostrovů. Nejen, že jsou obydlené, ale nesmíme si představovat, že by to byly nějaké osady, ale na každém tom ostrově je městečko, mnohé z nich mají své vlastní biskupství a jsou v podstatě obydlené kontinuálně. Tam ta dlouhodobá kultura, to jsou starousedlíci, kteří tam prostě mají kořeny 300, 500, 800 let zpátky. Je to vidět na těch hřbitovech a na těch památkách a to asi nemůžete přijít k lidem, co já vím, na Kosu a říct jim, tak tady ten ostrov se vám zabavuje a budou tady prostě migroši. Prostě Řecko nemá takový nějaký vhodný ostrov, jaké, Austrálie snad taky ne, ale ona si to pronajímá od těch oceánických zemí, jo, typu Nauru a podobně, tam se nějaké takové ostrovy v Tichém oceánu najdou, ale hold Středozemní moře není Tichý oceán, to bude ten důvod. To bude, vím, ale přesto, tak jednoduché to bude. Přesto Řecko má 3000 ostrovů a minimálně 300 větších ostrovů je neobydlených, to znamená, že tam ani není žádná vesnička, žádní obyvatelé, nic. A právě na tyhle těch 300 ostrovů, minimálně 300 ostrovů, by se dali ti migranti odvést. No ale třeba jsou blízko, rozumíte, třeba je ten ostrov na doplávání od obydleného ostrova, nebo tam není voda. Není to prostě tak jednoduché. To je určitě napadlo taky, udělali jim tam takové nějaké koncentrační ostrovy, ale fakt to asi nebude tak snadné. No já vím, že to není snadné, hlavně kvůli politické situaci, ale tam by se právě mohly ty neziskovky, které se o ně tak starají, tam by se mohly naplno prokázat, že by jim tam dováželi potraviny a vodu, jenomže z toho by neměli prachy. No jistě. Tady asi by rozumné řešení bylo, kdyby si Řecko nějak získalo od Ruska několik ostrovů v zemi Františka Josefa, že jo, to jsou ty správné ostrovy pro tyto potřeby, kde je země Františka Josefa, posluchači vědí, pokud ne, tak tam opravdu žijou jenom lední medvědi a mroží, tam by to bylo dobrý. A občas tam zajíždějí ruští lovci. Tak. Tak je. Ano, to je, protože to jinak je to neřešitelný problém. A navíc, pane docente, já jsem zrovna dneska četl takové pojednání o tom, že to v pohybu v Africe, jenom v Africe, teď mluvím o Africe, nemluvím o Afghánistánu a o dalších zemích, je 200 milionů lidí. Těch 200 milionů lidí má namířeno za lepším. Navíc, když ty neziskovky tam v podstatě oblbujou mozky s tím, že pojďte do Evropy, ta na vás čekají, dostanete tam všechno, co chcete, nebudete muset nic dělat. To se takhle, zdá se mi to mírně přehnané, ale záleží, co to je v pohybu, jo? Jestli to je, že už má zbalený batoh, anebo ne, že někdy, uvažujou. Jo, no někdy uvažoval to. To můžeme být klidní, protože já volně uvažuji o těch 200 milionech
volných Afričanek, které budou v té Africe, ale doufám, že to neposlouchá manželka teda tohleto. A celý jeho. A tak když jo, tak hlavu mi za to neutrhne, protože ona ví, že takové pindy vedu a niž a skutek utek, jo. Ale, ale rozumějte, je to naprosto šílené, protože těch 200 milionů by samozřejmě byli mladí chlapi zase. Ano, a ano. To nezna, on, takhle, 200 milionů v pohybu není, já jsem tady klidný. Ale vůbec, že tady ty evropské neziskovky matou hlavy mladým africkým klukům, je prasečina nejen vůči Evropanům, ona to opravdu je prasečina i vůči těm 200 milionům afrických mladých holek, jo? Protože vezmeme si to tak, místo, aby tam týpek někde z Nigérie přemýšlel, jak si zařídí život, jako bude mít rodinu, kde bude pracovat, jak si prostě v té Nigérii zařídí budoucnost, tak někde kouká na video a žije s hlavou v oblacích o tom, jak ho tady v té Evropě čekají. Takže ten týpek je naprosto nepoužitelný pro existenci tam, že jo? A stejně tak nepoužitelný pro existenci tady. Takže jestli teda už ti dobroseři, nebo jak jim budem říkat, jestli už jim nezáleží na Evropanech, tak tady na ně apeluju, oni mě samozřejmě neslyší, že by jim mělo záležet na Afričanech a Afričankách, protože ta migrace není katastrofou jenom pro tu přijímací zemi. Ona je samozřejmě takovou menší, ale pořád neštěstím i pro tu původní zemi, protože ti chlapi tam prostě chybí, že jo? Ne, že by teda ty holky si nemohly nějak poradit, oni si určitě poradí, ale myslím úplně normálně, jsou to prostě mladí muži, kteří by měli něco dělat pro své rodiny, pro své země a místo toho se flákají někde v lágrech v Řecku, jo? No tak kam jsme se to dostali, že jo? Ano, ono se taky tvrdí, ty rozumní, politologové rozumní, říkám, ne sluníčkářský vymaštěnci typu pana Štětiny nebo dalších podobných, pana Pánka, který jim pomáhá, co může, tak oni tvrdí jednu věc, že to je tragédie nejenom pro Evropu, která pokud se opravdu radikálně neotočí ten přístup k tomu, tak je zničená, ale je to tragédie i pro ty země původu těch migrantů. Jistě, přesně to jsem se snažil říct a taky proto, jestli můžu, že byť my je vidíme jako poloidioty, tyhle ty příchozí, tak už to, že se nějakým způsobem zvedli, dopravili, zorganizovali, tak to jsou, ne všichni, ale někteří z nich jsou ti šikovnější kluci, jo? Kteří by mohli tam mít život, kariéru, budoucnost. A budovat svoji vlastní zem. Přesně tak a oni jsou i výzvy ze strany afrických politiků. Myslím, že to byl nedávno prezident Ghany, ano, který ano. Říkal těm lidem pro boha, zůstaňte doma, že jo, už proto. A nikoli náhodou je Ghana jednou z těch afrických solidnějších zemí. Ano, prosperující, poměrně bezpečná a podobně. A prezident, afričtí státníci z těchto těch zemí mají k té migraci naprosto stejný přístup jako já nebo jako další evropští odpůrci migrace. A opravdu jsou mi i tak nějak lidsky blíž tihleti lidi, než ti všelijací vymaštěnci z těch fakult humanitárních studií. Jo. A tak to prostě je. Navíc tam existují, a to jsem zase taky četl, existují nemoci, existují paraziti, na které se tamní, to etnikum je tam v podstatě na to adaptované, kdežto ty Evropani jsou adaptovaní zase úplně na něco jiného a dokonce se tady teď obávají někteří ti imunologové nebo virologové nebo já nevím, jak bych, epidemiologové s tím, že když je takováhle velká koncentrace těchto těch lidí, jejichž hygiena, co si budeme povídat, za prvé v tom množství je špatná a navíc ani ty návyky ani ty návyky nemají. Takže tam se můžou rozvinout různé epidemie nemocí, na kterých není evropský obyvatel imunologicky připraven a že by to mohla být šílená katastrofa, horší než covid. Ono je ke covidu brzo, ale on je spíše skutečně zázrak a neuvěřitelné štěstí, že ty šílené neřízené pohyby obyvatel a míchání, jo, protože v těch lágrech a ubytovnách a podobně jsou smíchání lidi prostě z nejrůznějších koutů světa. Ano. A že prostě tyhle ty šílené přesuny a míchání obyvatel ještě nic nezpůsobily. A nebo nám to neříkají. Když ono není správné říkat 15, tohleto šílenství začalo dřív, 11, 12, 13.
v podstatě to začalo arabským jarem. Ano, tak, ano, arabským jarem. Že tohle šílenství ještě nic nezpůsobilo, je obrovské štěstí, které hlavně západní Evropa má, a štěstí v neštěstí. A ono to nic jiného než štěstí není. Tam prostě může to bouchnout v kteroukoliv chvíli, a to, že se tím jaksi nikdo nezabýval, je současně obrovská nezodpovědnost, ale tu nezodpovědnost jsme v posledním půlroce viděli v Evropě v takové míře, že mě už to vůbec neudivuje. No. A opravdu bych se nedivil, a o tom jsme vlastně mluvili taky, kdyby k tomuhle měly různé africké země rozumnější přístup než spárchantělé země západoevropské. Tak a další věc taková, která by mě zajímala, váš názor je, co se týče teda té migrace, kolik se podle vás ti evropští politici domnívají, že ta Evropa pojme těch lidí vůbec? Vždyť už jich tady je podle neoficiálních zdrojů z alternativ v té Evropě už jich je okolo 4,5 milionu. No, pane redaktore, uvědomme si, že evropští politici se dělí v zásadě na, když teda vezmeme tu západní Evropu a vynecháme tu středovýchodní, tu naši, tak uvědomme si, že evropští politici se dělí na dvě skupiny. Jedna skupina jsou lidé vysloveně zlí, kteří prostě chtějí Evropu zničit. Normálně záměrně ji uničí. Tam bych zařadil třeba Timmermanse, toho mocného evropského komisaře, mám pocit. A je to prostě baví, to jsou prostě šílenci, kteří z nějakého důvodu, mě teda neúplně jasného, ale různé hypotézy na to mám, se těší z toho, jak tady ti prostě evropští xenofobní buraní, nebo jak jim říkají, prostě, kteří nechápou to dobro, které jim ta Unie přináší, tak kteří chcou prostě ty původně evropské obyvatele potrestat, zničit, vyměnit, nahradit, skřížit, říkejme si, jak chceme. To jsou, řekněme, ti chytřejší evropští politici. Těch nemusí být moc. No a ten zbytek jsou naprosti blbci, loutky. Já jsem slyšel nedávno tady na tomhle pořadu, jsem poslouchal z archivu rozhovor s Petrem Hamplem někdy z konce srpna a už si nepamatuju datum, 20. něco srpen, a on tam vyprávěl v zásadě o tom, že ta situace se dostala tak daleko, že je hozena nějaká linie, nějaký způsob, jak se má myslet, jak se má o těch věcech uvažovat. A kariéra se dá dělat jenom o tom, jenom tak, že o těch věcech uvažujete a myslíte a vymýšlíte ještě radikálněji, ano, posouvat než to dál. I kolem vás. Že ano. Ano. Takže když je, řekněme, když jeden politik řekne, můžeme jich přijmout klidně milion, tak ten, kdo s ním kompetuje o to místo v Bruselu nebo o tu zakázku pro svou nevládku nebo o nějaké povýšení nebo já nevím o co, tak může říct jenom, ale ne, žádný milion, přijmeme 2 miliony, že jo. Načež vůdkyně Evropy Merkel v téhleté kompetici, v téhleté soutěži řekne, přijmeme všechny. Ano. Že to řekla v roce 2015, to si přece pamatujeme všichni dobře. Ano. Ona opravdu řekla všechny a to jenom naivové si mohli myslet, že myslí ty všechny, kteří už byli zrovna někde na dálnici v Maďarsku. No, prostě myslela všechny, to znamená mnoho set milionů lidí, že jo. Hmm. A není to dávno, je to týden, dva, co letěla sociálními sítěmi zpráva, že Merkel teď měla zase u nějakého výročí toho pozvání, či kýho čerta, se jí ptali, jestli toho kroku nelituje, a ona řekla, že nelituje a že by to udělala znovu. To znamená, evropští politici neuvažují ve smyslu, kolik toho může Evropa pojmout. Řeknu to ještě jedno, jinak. Dokud bude naživu jeden jediný domorodý Evropan, tak oni budou přijímat. Oni opravdu chcou zničit tenhle ten kontinent a tohle domorodé obyvatelstvo. Smířme se s tím, uvědomme si, že ty vrcholné evropské politické špičky jsou normální nepřátelé, a vůbec nepřemýšlejme o nich v takových těch rozměrech nebo parametrech, jako kolik ještě a kdy už je to riskantní a podobně. Evropskou unii nelze diskutovat, Evropskou unii je třeba zničit. A tam první řadě je potřeba odtamtud vypadnout. No, vypadení je jeden ze způsobů, jak ji zničit, no, samozřejmě. A teď mě řekněte, pane docente, proč
i ta naše vláda, která Babiš furt říká, že nechce tady masivní migraci a že to, co říkal Hajko Más, se mu nelíbí, ale dělá přesný opak. Tady už víme od SPD, od Tomia Okamury, že se vyčlenilo 95 milionů, ale ono to bude víc, na budování už těch takových těch detenčních zařízení, to znamená těch baráků, kde se budou ty migranti dávat, tak na jednu stranu nám říkají, že nechtějí a na druhou stranu už s tím počítají, tak proč se pro Boha pořád bránějí přijmout to referendum obecné a nechají hlasovat o tom, jestli chce nebo nechce česká veřejnost se nechat zničit těmi migranty a vystoupit z Evropy? No proč? To je jednoduché, protože lidi pořád volí. U Babiše, Babiš přece jasně řekl, že bude řídit jako zemi, jako zemi jako firmu, že jo? To s tím přišel už dávno, ano, do, ano, ano. S tím šel do politiky, ale neúplně lidi pochopili, že on to myslel tak, že bude řídit vaši zemi, to znamená lidi, a budu řídit, vaši zemi budu řídit jako svoji firmu. To znamená, on se opravdu chová jako ten čerpač, jako, nebo tak chová. Nechceme na něho být úplně zlý, on dělá i dobré věci občas, ale v zásadě ten jeho biznis je, že teď má prostě k vydojení tady tu zemi a bude ju dojít, dokud to půjde. A samozřejmě různé okolnosti mu do toho hážou vidle, tak říkajíc, například s covidovou pandemií nemohl počítat ani on, s tou jsme nepočítali nikdo, ale jeho se ani nedá říct politika, ale jeho modus operandi, jeho fungování je prostě jednoduché. Lidem říká, svým voličům říká to, co chtějí slyšet. Ono, jak mě učívala politická rutinérka Jana Wolfová, kdysi dávno slibem nezarmoutíš, takže nás nezarmoucuje svými sliby. Evropské unii nebo těm prostě lidem v Bruselu a Berlíně taky slibuje a mezi tím tak nějak kličkuje a kouká, aby se z toho měl dobře on, nebo dobře, aby prostě se nestalo nic zlého jemu, jeho firmám, jeho zpřízněncům, protože pozor, u Babiše to údajně funguje tak, že na své lidi on drží, že on dovede lidi, se kterými spolupracuje, se o ně tak říkajíc postarat. Mm-hmm. No a co se tady bude dít? Prostě otázka byla konkrétní, nebyla na Babiše, byla na ty detenční centra. Já si to představuju jednoduše tak, že tady je rozjeta mašinérie nevládek nebo možná nějakých firem, které mají ty zakázky a zároveň nějaká evropská politika a zároveň asi na vnitru někdo má na starosti ty centra stavět a tak se prostě staví, jo? Protože prostě z toho má někdo solidní vejvar. Ano. A jestli tam za dva roky, až se to postaví, budou nějací migranti a budou nějaké problémy, tak podívejte, ta firma, která to stavěla, už bude působit někde jinde. Ten odpovědný úředník prostě nebude dohledán nebo už bude dávno na nějakém jiném místě. Babiš bude znovu zvolen a problémy budou daleko. Budou za dva, za tři, za pět let a zase se to nějak vyřeší nebo nevyřeší, nějak se to prostě ubastlí. Co tady naprosto chybí, je nějaké dlouhodobější hledisko, kde by si ti politici a celá ta mašinerie uvědomovali, že jejich hlavním úkolem je, aby zanechali tu zemi, abych tak řekl, v lepším stavu, než v jakém ji získali. Že? To už dávno neplatí. To už dávno neplatí, takže proč by se nestavili nějaké detenční centra, když je z toho nějaký prostě profit. Ono to je přesně, jak to prohlásil tehdy, když je napadali v římském senátu, myslím, že to byl Cicero, tak prohlásil onu okřídlenou větu, jak se na to dívali, on proti tomu bouřil, že jo, a oni ho uklidňovali, že to tam ještě, že se nic neděje a tak dále, a oni říkali, protože vy myslíte na dnešek a po nás potopa. Ano, ano, přesně tak, to je evropská politika těchto dní. A vy jste ale slíbil trošku jiné téma než Cicera, nepřejdeme k dalšímu a sedíme na hodinky. Přejdeme hned teďka, taky jsem říkal, že se začneme bavit o covidu. No. A poslední téma jsme měli potom zahraniční politiku. Mm-hmm. Takže teď je tento druhé téma. Co říkáte na to, že my jsme po Maltě, Rumunsku a ještě myslím jedné zemi, nejhorší země v Evropě,
co se týče výskytu koronaviru, testovaných lidí, ne nemoci, ale testovaných lidí, takže nám zakázali už některé země, Německo, Belgie a další země, cestovat a zavřeli vůči České republice hranice. Čím si vysvětlujete, pane docente, že když se ten po té první vlně, abych tak řekl, myslím těch opatření, se to začalo sklidňovat, že se to teďka rozjelo takovým hrozným způsobem? No, to je hodně široké téma, kterým jsem se v posledních dnech hodně zabýval, jako asi všichni posluchači. A já bych začal asi trošku z jiné strany. A sice, jak si můžeme třeba přečíst u docenta Valenčíka, ten to krásně zhrnul do několika málo vět, že tady se podařilo nějakým způsobem poštvat obyvatele nebo poštvat náladu proti opatřením. Proti prostě rouškám, proti opatrnosti, proti mytí rukou a proti všem těmhle s těm věcem. A je to opravdu velký zlom, ke kterému tady došlo. Já sám vlastně nejsem schopný vystupovat kdy. Stalo se to někdy během měsíce srpna. Kdo cestoval po republice pracovně nebo rekreačně nebo jakkoliv, tak si toho mohl i pomalu všímat. Stalo se to během měsíce srpna a v současné době je jaksi nálada obyvatel, nebo ne všech samozřejmě, ale značné části obyvatel je taková podivně odbojná a slyšíme, nebo mnohem většího hlasu se dostávalo v posledních týdnech, dnech takovým těm hlasům, že to je vlastně neškodné, že to je podvod, že to je, jo, že ti nakažení nejsou vlastně vůbec nemocní a podobně a podobně a podobně. A já mám z toho takový pocit, jako bychom se tady v té společenské rozpravě dostali kamsi na začátek, kamsi do února, března, když se nevědělo, co to je, nevědělo, jak se to šíří, nevědělo, jak je to nebezpečné. A že se ti někteří lidé zabetonovali v těch pozicích naprosto iracionálně. A proto bych opravdu začal asi tam, že vážení posluchači, ona to opravdu sranda není. Není to tak hrozně smrtelné a tak snadno přenosné, jak jsme si mysleli v tom, řekněme, březnu. Ze spousty důvodů ty informace prostě nebyly. Ty nejhorší ztráty byly jednak v přelídněné čínské megapoli a jednak v podstatě v turistických střediscích a nemocnicích v severní Itálii. Ale nebezpečné to pořád je. Ta smrtnost, nebo jak se tomu říká, není asi těch 5%, ale je kolem 2%. Ale pozor, pamatujme si, je velký, velký rozdíl, jestliže nám umřou 2% lidí třeba z tisíce, a jestliže nám umřou, 5% lidí z tisíce, to, což byla ta situace na jaře, že jo, a nebo, nedej bože, 2% ze 100 tisíce, nebo 50 tisíc prostě. To znamená, že to, že se nám rozjela ta čísla kamsi hodně vysoko nahoru, tak to opět ukazuje, že tady mohou být ty oběti na životech. Teď často slyším, nejsou mrtvoly, kde jsou mrtvoly, kde jsou mrtvoly. Tady připomenu velmi vážně, že ten průběh té nemoci má nějakou dynamiku a neumírá se na ní hned. Umírá se 2 až 3 týdny po nákaze a to samozřejmě jenom část lidí. Pro spoustu lidí to je, jak se říká, rýmička, ale prostě 2 ze 100, jak se teď zdá, pravděpodobně umřou a blíže neurčený počet bude mít nějaké následky. A nebo si to přinejmenším, abych tak řekl, odskáče škaredě tu nemoc. Jo? Tady já slyším na sociálních sítích a podobně, že se lidi tomu úplně vysmívají, no tak budu nemocný, no tak půjdu na plicní ventilaci. Prosím vás, vážení posluchači, vzpomeňte si, jak jste byli nemocní někdy, nějakou opravdu chřipkou nebo zápalem plic. Že to nebylo příjemné. A tohle to netrvá 3-4 dny, tohle to může trvat 3 týdny, 4 týdny, 5 týdnů. Budete oslabení. Jo. I kdyby ty následky, řekněme, nebyly trvalé, tak se s váma potáhnou 1, 2, 3. Teď mluvím zejména k mladším posluchačům. Je mi jasné, že starší posluchači si toho zdraví váží. A samozřejmě současně apeluju znovu, což tady poněkud málo zaznívá, že tady nejsme jenom mladí a zdraví, ale že tady hold mezi náma jsou i starší a neúplně zdraví. A že to, že jakmile na ně nějaká civilizace přestane brát ohledy,
tak se nemůže dále nazývat civilizací, že jo? Protože ohledy k starším lidem jsou jaksi definiční znak civilizovaného chování. A teď ale zpátky k otázce. Vy jste se ptal, jak to, co se stalo vlastně. No, staly se v zásadě tři věci, které asi všichni víme, ale stejně tady zopakuju. Za prvé, tím, že jsme měli tu první vlnu slabou, že jsme ji zvládli, že jsme byli skvělí, tak lidi pominuli v opatrnosti, protože prostě to začali podceňovat a začali požadovat, abych tak řekl, rychlé uvolnění těch různých opatření, uvolnění bylo v pořádku, ale uvolnění bylo být vždycky provázeno takovým, uvolníme něco na chvíli, ale když se to zhorší, tak ty a zase zavřeme. Něco, teď já nevím, hospody, noční kluby, cokoliv. A tady naopak se prostě v tom květnu, červnu vytvořila nálada, že nás vláda těmi opatřeními nějak omezuje a je zlá a už to máme za sebou a konečně a hurá, hurá. Že lidi si přestali zkrátka, lidi si neuvědomili, že to pryč není. Takže taková ta ztráta opatrnosti by byl první důvod. Druhý důvod, otevření zahraničí. Tak. Hranic. Tak. Ale prosím vás pěkně zase, my lidi nadávají to, tady si chtěl být zavřený a podobně. Ale vysvětlím. Samozřejmě, že cesty za rodinou, za prací a podobně jsou v pořádku. Ale ty mechanismy tady byly nebo mohly být vytvořeny a těmi mechanismy by správnými by samozřejmě bylo testování jaksi lidí, kteří hranice překračují. Já byl tehdy v tom červnu, červenci naprosto konsternován z toho, že testovací laborky říkávali, zavíráme, myslím takové ty pomocné, jo, ne v těch nemocnicích, ale třeba na vysokých školách, přestáváme testovat, protože už nám z hygieny neposílají žádné vzorky. A současně plynul čilý přeshraniční provoz. Že? To měly být ty vzorky, když už tady ty kapacity na testování v tu dobu byly. Jestli by si to dovolenkáři museli zaplatit nebo nezaplatit, to je druhá věc. Ty mechanismu se dalo najít spousta, ale nikdo nad tím nepřemýšlel. Nezodpovědně se otevřely hranice a není špatné, že se otevřely, je špatné, že se otevřely nezodpovědně a ještě se otevřely takovým tím způsobem, že v médiích se psalo hurá, už můžeme do Chorvatska. Místo, aby se psalo spoluobčaní, do Chorvatska se může, ale bacha na to, jako když se odtamtud vrátíte nakažení, tak já nevím, si zaplatíte léčbu nebo kýho čerta. Dovedu si představit milion způsobů, jak se to dalo řešit. A třetí věc, když se nám ti lidi teda vrátili z těch různých dovolených a podobně, tak to byl pro mě šok největší, kolik se na konci srpna konalo všelijakých festivalů, benátských nocí, oslav konce léta, oslav typu Kladno v ulicích a Frýdek v ulicích a kýho čerta všechno. A teď mluvím opravdu o posledním týdnu před prázdninami, před nástupem do škol. Naprosta nezodpovědnost, podle mého soudu. Ne tak zcela od vlády, ale od starostů, pořadatelů a podobně. Chápu důvody, potřebovali peníze narýžovat, potřebovali prostě vydělat ty různý muzikanti a nevím kdo všechno. Chápu ty důvody, ale když si uvědomíte, že ti lidi, jo, vrátilo se to z dovolených nejrůznějších, promíchalo se to na těch různých oslavách a diskotékách a benátských nocích a v nočních klubech a jak se všechny ty záležitosti jmenujou, a pak to poslalo děti do školy. A škola je absolutní promořovna, že jo, protože tam se, proč to zdůrazňuju, v těch školních třídách se stýkají a míchají děti ze skupin, které by se normálně nepoznaly. Jo, je jedna parta přátel, zaměstnanci jednoho podniku, druhá parta přátel, ti mají ty děti, že jo, a ty děti se míchají mezi sebou, jak to nazval kolega Flager, horizontálně, dělají žebříčky tomu. Prostě změní to ten přenos, který byl předtím z člověka na člověka, tak ho zesíťujou. A tohle se nám prostě v posledních několika týdnech stalo a bylo tam několik možností, kdy šlápnout na brzdu. Já si dovedu představit, já nevím, dovolené OK, ale ty festivaly už ne. Jo? Nebo kdo byl na dovolené, ať se nechá otestovat dítě, než ho pošle do školy. Jo? Tisíc možností si dovedu představit, které by to zbrzdili včas. Ale všichni víme, jaká tady byla nálada mezi tím.
tenhle ten ministr navrhl roušky, Babiš je ještě ten den zrušil. Novináři řvali o rouškové totalitě a podobně a podobně. Já jsem, pane redaktore a vážení posluchači, z tohoto dění opravdu silně rozčarován. A možná si pamatujete, že jsem tady někdy na jaře mluvil velmi škaredě o západní Evropě. Mluvil jsem o nich jako o epidemiologických prasatech. Srovnával jsem je s africkými zeměmi. A no, měl jsem tehdy, to bylo hodně z jara, vadilo mi tehdy, že pustili vůbec tu epidemii z Číny do Evropy, že jo. Tu nebyl problém to zastavit v zárodku, nebo to prostě vůbec z té Číny, nebo z té Asie nepustit. A pak z Itálie dál do Evropy, že jo. A tehdy jsme se západní Evropě smáli a nyní jsme se jako ta úplná a absolutní prasata zachovali my. A je naprosto šílené, že se takhle profilovala i řada, řekněme, opozičních politiků, myslitelů, aktivistů, že tady prostě se naprosto ztratilo nějaké rácio a nějaká opatrnost a nějaká ohleduplnost. A nyní už to je, ať se nám to líbí nebo ne, skutečně každý sám za sebe. A tak bych jenom tady prostě apeloval na všechny, dávejte si majzla a nechábejte ty vládní opatření jako něco, co je vám diktováno, aby vám to omezilo svobody nebo kýho čerta. Ono to je, to jsou poslední zoufalé pokusy ten požár zastavit a spíše bych tady řekl, běžte za rámec těch opatření. Jo? Opatření říká rouška, fajn, můžeme si o tom myslet, co chcem, ale dělejte spíš takové věci jako nelezte do těch přeplněných hospod. Nejezděte přeplněnými autobusy, když nemusíte. Když musíte, tak se prostě nedá nic dělat. Jo? Vyhýbejte se hromadným veřejným akcím, když můžete. Protože teď je to už opravdu každý sám za sebe. Vidíte, a my zrovna pozítří takovou jednu akci máme. Ta první, my jsme měli mít na jaře, to zrušili. Ale já tady vidím jiný problém, pane docente. V době, když se vrhli Evropani, a nejenom Češi, ale celý západ a Evropa na dovolené, tak a hodně jezdili Němci a Francouzi, Belgičani do Chorvatska. Ano. A tam se ohlásilo, minister zdravotnictví Chorvatska tehdy prohlásil, že se COVID šíří jako stepní požár v rozhavené stepy, vysušené stepy, tak Němci, například Němci, ucpali dálnice a tunely, jak z Chorvatska prchali. Aha, to jsem nezaznamenal. Přece jenom v tom létě člověk nebyl. Ano, ucpali dálnice Němci a ostatní západní Evropané. My jsme tam měli v té době 120 tisíc lidí, podle to jsou oficiální čísla z mainstreamu, a Češi tam zůstali. A naopak si na těch sítích sociálních, tak si medili a libovali, jak jsou prázdné a klidné pláže a já nevím, co ještě. Neodjeli. Si dovedu představit, že byli. Já si dokonce dovedu představit, že na prázdné pláži v Chorvatsku byl člověk ve větším bezpečí, než co já vím v Praze. Jo? Ale uvědomme si, že ne všichni se chovali zodpovědně, ono pak stačí fakt pár nezodpovědných blbců na nějaké diskotéce nebo něčem takovém. Nechci teď nikoho obvinovat, nevím konkrétní případy, jo, ale a pak to jede. Jo. To znamená, já ani teď neříkám lidem, aby necestovali. Já jsem prostě nás pěkně osobně chodil po horách i v době toho té velké karantény, ale prostě nebyl jsem tam sám, ale dělali jsme to prostě tak, aby jsme se nepotkávali a aby člověk se vyhýbal hloučkům a davům a dělali to tak všichni, že jo? A tím pádem to nikomu nemohlo vadit a podobně. Ale jakmile prostě jezdíte do toho Chorvatska hromadnými vlaky, že jo? Tam potom chodíte do nočních klubů, do barů, do zavřených prostor, tak není divu, že se to šíří jako stepní požár, že jo? Já jsem dneska četl, jestli dovolíte, jenom dneska jsem četl takový případ z Plzeňska někde, že se vrátili dvě rodiny z Chorvatska a v obci, která má jen 269 lidí, myslím, takže snad 24 lidí nakazili. Je tam 24 lidí nakažených.
z 296. Přivezli si to z dovolené. A no, tady já se ptám, zdali to nebyl právě ten, ta chyba, jak říkala paní doktorka Peková, už předtím, před tím prázdninami, lidi, zůstaňte letos jeden rok doma, nejezděte do toho zahraničí. Jistě, já to vidím jako velkou a zásadní chybu. Jo? Přičem znovu podotýkám proti cestám pracovním, takovým těm navštívit rodinu nebo vidět se s milencem, kterého jsem kvůli covidu neviděla. Takové cesty by se byly mohly konat, kdyby se testovalo. To znamená, kdyby těch cestujících bylo málo. Že? Ale co chcete v zemi, jejíž premiér odjel na dovolenou do zahraničí a ještě se tím chlubil na sociálních sítích a tak nějak všude možně. Že? Tak to je prostě ta cochcárna. A další věc, kterou je třeba tady zdůraznit, a ta je naprosto vážná, je, že se ztratili drahocené 3 nebo 4 měsíce času. Teď přichází jedna zpráva za druhou, že skolabovalo nám takzvané trasování z hygien. To jste určitě zaznamenali. Ano, ano. Možná zatím vidíte někdo něco s nějakou strašně složitou operací za tím trasováním, ale prosím vás pěkně, to trasování v nejjednodušší podobě je, že se zavolá tomu nakaženému, nebo se s ním sejde a zeptá se ho prostě, co dělal poslední týden 10 dnů. Může se tomu pomoct nějakými kamerami nebo telefonem, ale nemusí. A on vám prostě řekne ty kontakty, které zná, a těm se volá a říká se jim, pojďte na test. Jo? To je celé, to je to trasování. A já se nedivím, že na to ty hygieny již nestačí, protože jestli máme denně 1200 nakažených, že jo, tak si spočtěte kontakty 1200 lidí za minulý týden. Že jo? Ale uvědomme si, že tohle to zůstalo na těch hygienických stanicích, na těch pár zaměstnancích, kteří tam jsou. A přitom jsme měli několik měsíců na vyškolení možná armády lidí, kteří by to mohli dělat. A kteří tady jsou ti lidi, kteří tohle umí. Protože to, co jsem teď popsal, je v podstatě znalost, kterou má každý prodejce, realitní makléř, agent cestovky. Jo? Prostě volat lidem a povídat si s nima. To je to nějak organizovaně a vést si o tom nějaký záznam. To je to trasování a to přece umí dělat recepční z hotelů, které jsou prázdné mimochodem, takže ty recepční by to klidně mohly dělat, abych tak řekl, při zaměstnání jako druhý úvazek. Jo? A tohle se úplně zanedbalo. O kapacitě lékařských přístrojů a infekčních oddělení nemluvě, o kapacitě těch testovacích pracovišť nemluvě, protože jsme teda zase tam, kde jsme byli na tom maximum testu někde v květnu, ale je to maximum a přitom principiálně to jsou ty vybavení těch přístrojů a laborek jsou pro představu milionové položky, ale ne 100 milionové položky. Jo, to jsou to drahé přístroje, ale ne za stovky milionů, takže není pravda, že tady nejsou peníze, nebo že tady nejsou lidi, nebo že tady nejsou prostory. Jenom se na to úplně kašlalo. A kašlalo se na to už v polovině srpna, když už bylo jasné, že se na nás to neštěstí řítí. A já osobně v tom vidím velkou nezodpovědnost, diletantství, ale taky v tom vidím velikou, abych tak řekl, horkou půdu předvolební. Teď bychom mohli spekulovat, co si ten Babiš myslel a nebo nemyslel, jestli si myslel, že to udrží do voleb, a bude teda ten spasitel, který to tady všechno spasil a lidi ho budou volit a pak, jak to praskne. Myslím tě do krajských voleb, které jsou 8. října. Ale každopádně se to nepodařilo. Tady tenhle ten tah, pokud to měl být ten tah. Já se teď se dívám na stav nakažených v Česku k dnešnímu dní, jenom pro posluchače, kteří to nemají před sebou. A to ještě není finální číslo bývá kolem půlnoci. Ale vidím tady, Jezusmarja, teď vidím tady 723 dnešní denní přírůstek. To znamená, že budeme na 15 nejméně k půlnoci. A to taky znamená, že víc už to nebude, protože budeme na kapacitě testovacích pracovišť, dámy a pánové. Jsme prostě, abych tak řekl, na hraně. A to jsme, to máme 10. září, teprve 10 dnů po otevření škol a ten požár z těch škol se teprve projeví. Tohle je teprve požár z těch pozdně prázdninových mejdanů, z těch různých festivalů a podobně.
školy do toho teprve přidají. Další, já vám řeknu další takový poznatek. Četl jsem vyjádření nějakého přednosti nebo ředitele nějaké nemocnice, že kvůli covidu se odkládají původně plánované operace, aby se nezatáhlo do těch nemocnic eventuálně ta nákaza. Takže například lidi, kteří čekali běžně rok, dva roky na endoprotézu, tak na ní budou čekat další rok, dva, protože se ty operace, které nejsou ohrožující život, tak se odsouvají. A dokonce jsem četl, že se odsouvají onkologické operace. Jo, zase, pane redaktore, toto bylo jakýmsi způsobem oprávněné na jaře. Když se prostě v tom březnu, dubnu, březnu. Když se prostě nevědělo, co to bude, kolik toho bude, jak to bude probíhat, kolik bude potřeba těch nemocničních lůžek a podobně. V tu dobu jako sice je to smutné, ale asi chápeme, že to zdravotnictví si dělalo tak nějak rezervy kapacitní. Ale mezi tím květností se prostě něco mělo udělat. Zvětšit počet operačních sálů, zvětšit počet lůžek. Já vím, že nám se to takhle kecá, ono to tak jednoduché nebude, že jo? Ale tak jednoduché to nebude, ale přiznejme si, a to nám asi přiznají i všichni ti primáři a podobně, že se neudělalo nic. Jo? A povídejme si o tom teďkom, nebo nepovídejme, vidíme tady prostě obří diletantství, tím pádem opravdu asi patříme na ten západ, protože se chováme, nebo zachovali jsme se stejně hovačsky jako některé západní země v první vlně, teď myslím Británii, Francii a podobně. A jak se z toho teď vylížeme, to Bůh suď, nebo Bůh nám drž palce, nechtěl bych být v tuto chvíli ministrem zdravotnictví ani ničeho podobného, ale řeknu tady jenom jednu takovou věc, která nás asi mrzí všechny, že my jsme nejenom se dostali teďkom do špice těch zamořených zemí, nebo dostáváme velice rychle, ale nám se ještě k tomu podařilo prohospodařit ten zisk z toho jara, abych tak řekl. Takže já cítím trošku hořkost a smutek z toho, že ty oběti na straně třeba podnikatelů, školních dětí, které prostě nemohly chodit na kroužky a sportovat a podobně, tak že ty ztráty z toho jara byly tak trošku zbytečné. Je to strašně smutné a blbé takhle říct, ale a hloupou nezodpovědností v létě. Protože to, co jsem tady teďko, já vím, pozdě bych a honit, ale to, co jsme si tady teď řekli, prostě, že hranice měly být připozavřené a že pozdně letní jaksi hromadné akce se nemusely konat nebo mohly konat opatrněji. To jsou přece věci, které musely napadat tady úplně každého. A já jsem přesvědčen, že kdyby těm věcem měl velet tady vrátný z agropodniku, tak by to zvládl líp než tahle vláda. Protože přece není nic těžkého, že jo? Pár základních pravidel držet a pak by se to prostě povedlo. Teď jsme v situaci, když jsme to prostě rozmořili a současně nemáme kapacity, myslím teď testovací, trasovací a podobné to řešit. Takže můžeme jenom doufat a modlit se, že ten virus třeba fakt zeslábne, že prostě budeme mít zase nějaké štěstí v neštěstí a současně si prostě dávat pozor. Ale obávám se, že je to fakt teď už takové to, jak se říká, když nějaká vojenská jednotka je ztracena v poli, vždy sám za sebe a konec. Tak budeme se o tom pokračovat, ještě mám jeden takový dotaz, ale teďka máme 20. hodinu, pane docente, dáme si 4 hodinky přestávku a vy, vážení přátelé, můžete psát dotazy na pana docenta Konvičku a ve 4:09 i volat přímo do vysílání. Jak jako obvykle vždycky při těchto pořadech je pravda. Takže pane docente, my si dáme teď tu 4 hodinku. My si dáme čaj. Tak. Já čaj nepiju, já si dám nějakou kolu. Jo. Takže zatím ve 4:09 se budu těšit na slyšenou. Máme po přestávce a já volám pana docenta Konvičku, slyšíme se? Slyšíme se. Takže dobrý večer ještě jednou. A já bych vám řekl ještě jednu věc, než se pustíme do otázek, já se podívám, máme tady ano, jednu věc. Proč lidi nevěřejí a proč já jsem skeptický? Podívejte se jenom, jaké
souhlasím, dohodli jsme se na tom, že to prázdninové dovolenkování, to byla chyba, ale přišlo to, začalo se to šířit a vláda začala vydávat jeden větší nesmysl než druhý. A to, co platilo ráno, neplatilo odpoledne. Příklad. Děti ve škole museli si navlíknout roušku do autobusu, pak si mohli sundat, přišli do školy, navlíknout si ji do šatny, do třídy, sundat si ji, učit se bez roušky, po velké přestávce se jdou procházet, musí mít roušku a zase se to opakuje. Tohle to začalo platit, že musí mít všude roušky, pak že zase nemusí. Rozumíte? Tady byli protichudná... Rozumím, protože máme doma školačku a co jsem 1. září v té škole viděl, a to je prosím vás pěkně, super učitelky, super lidi, chodí tam ráda a tak dál, ale to, co jsem viděl, byl prostě chaos. Ku příkladu, ale to s tím asi nebudem zatěžovat posluchače, i když možná jo, tam byla taková drobnost, že aby ty třídy držely pohromadě a nemíchaly se s jinými třídami, tak i změnili pravidla pro družinu a některé družinové třídy byly někde jinde, než normálně bývají. Jo, taková prostě drobnost. Ale toho 1. září jsem tam, jo, a zakázali vstup rodičům do prostor té školy a té družiny. Ale teď ti rodiče nevěděli, kde mají teda ty děti a jak si je mají vyzvednout, protože dítě z první třídy nemá mobil, abyste zavolali, už jsem tady před školou, nebo tak. Takže v reálu to vypadalo tak, že ti rodiče, kteří rok předtím věděli, kam mají jít, tak takhle chodili po těch chodbách zoufale a ptali se jiných rodičů a učitelů naprosto zoufali, kteří nevěděli taky, že jo. A to byl teda výsledek těch opatření. Ale prosím vás pěkně, uvědomme si, to je diletantismus vládní, který samozřejmě vysílal celou tu dobu ten nejhorší možný signál, jo. To samozřejmě víme, to už tady bylo na jaře, že? Ale roušky budou, roušky nebudou, roušky pomůžou, roušky nepomůžou, zavřeme, nezavřeme, ale na tom jaře to ještě mělo, řekněme, aspoň trošku řád díky panu, myslím, že plukovníkovi Primulovi, který to tak nějak prostě dokázal aspoň do toho chaosu vnášet zdání organizace. A hlavně díky obrovskému, abych tak řekl, úsilí nebo vzepření těch obyčejných lidí, protože nakonec všichni lidi sami věděli, alespoň na venkově, nevím, jak to bylo ve městech, ale na venkově prostě lidi opravdu věděli, co mají dělat a jak se mají chovat, jak se mají pomáhat a podobně. Ale teď na ten podzim je to, víme, dobře, mnohem horší a že to, abych tak řekl, to, co vláda nebo jednotliví ministři a hygienikci a podobně předvádí nebo předváděli, byl smutný pohled a bylo to k uzoufání a byla by to legrace, kdyby nešlo o zdraví a pověst republiky. No ale hold, takovou vládu máme. Já chápu, kde se to bere. On Andrej Babiš, posluchači asi budou znát pojem AB marketing, ale to AB marketing, to je typ marketingu. Nebo typ prodeje, řekněme. To se nejmenuje podle Andreje Babiše, prosím vás pěkně, i když je to taková pěkná ironie. Ale v zásadě to znamená, nebo dělá se to tak, že řekněme, chcete prodat nějaký produkt a vyrobíte dvě na sobě nezávislé reklamní kampaně, které se dokonce tváří, že nejsou na ten produkt a jedna se lidem bude líbit, jedna se líbit nebude. Tak budete pokračovat v té druhé. Nebo politik prostě pošle dvě vyjádření nějakým způsobem, třeba ústy svých ministrů nebo poradců nebo novinářů zpřízněných nebo kýho čerta. Na jedno budou lidi nadávat, druhé lidi budou chválit, tak on potom bude dělat to, co ti lidi chválili. A takhle prosím vás Andrej Babiš postupoval celou svou politickou kariéru. Naučil se to z biznesu a dělal to v politice a ono to v dobách klidných funguje, protože prostě zjistíte, co se těm lidem líbí a pak to uděláte. Je to samozřejmě čistokrevný populismus, že? Ale to je to nejhorší, co můžete dělat v dobách neklidných. Jo? Prostě představte si vojenského velitele, který prostě řekne polovině svých důstojníků, vyrazíme s tanky a polovině vyrazíme s pěchotou, počká do rána, co si o tom vojsko myslí a pak to udělá, jo? To, k čemu se vojsko přiklonilo. Tohle to je přesně, co dělá Andrej Babiš, jenže si malinko neuvědomil, že
v té, řekněme, napjaté situaci to opravdu škodí, protože to pak vytváří ten dojem, že ta vláda opravdu neví. Ona možná něco ví, něco si myslí, ale zároveň je brutálně populistická, ale v tom nejhorším smyslu. Prostě lidi nechcou roušky, tak je nedáme. Už je zase chcou, tak je zase dáme. Jo? No tak kam takhle dojdeme? Vlastně víme, kam takhle dojdeme. Dojdeme takhle k těm 2000 pozitivně detekovaných dneska, odhaduju, a pak dále do pekel horoucích. A druhá věc, to bude poslední moje, bude otázka před otázkami posluchačů. Tak mě by zajímal váš názor na jednu věc. Zatímco v té první vlně, když budeme hovořit, ale zase virologové tvrdí, že to není druhá vlna, že to je neukončená druhá vlna, která se právě těmi rozvolněnými opatřeními rozjela, především teda cestováním a sdružováním, tak jedni tvrdí, že zatímco ta první byla hodně, tam bylo mrtvých, tak v současné době, když teda máme ohromný nárůst těch pozitivně testovaných, tak máme jenom 3 mrtvé. A z toho byly ještě 2 lidé v podstatě s dalšími vážnými onemocněními. Tak jestli v podstatě to zase ta vláda s těmi čísly nemanipuluje, a jestli to není jenom vyvolávání strachu mezi lidmi. Ne, podívejte se, mrtvých nemáme 3, ale máme 3 až 5 mrtvých denně poslední týden. To zase tak málo není. Ale tady je třeba si uvědomit opravdu, co jsem už říkal. Od zjištění do exitu to trvá několik týdnů. To je první věc. Druhá věc, a proto jsme měli takové štěstí na jaře, zatím to jde převážně po mladých, zdravých lidech. A na jaře to byli, že jo, tu první ránu dostali vlastně sportující občané z Itálie a lyžovat do Alp opravdu penzisti nechodí, tak nějak, nebo někteří ano, ale moc ne. Jo. A v současné době to jsou zase dovolenkáři a návštěvníci různých festivalů a diskoték, nočních podniků, klubů hudebních, a to zase mezi nima se moc nemocných lidí neobjevuje. A jenže uvědomme si jednu věc, na to jsou krásné matematické modely. Dneska, včera jsem viděl pro Francii, dnes i pro Česko. Dá se krásně ukázat, během kolika týdnů se ta nákaza, řekněme, dostane od mladých lidí ke starším ročníkům. Z jednoduchého prostého důvodu, rozumíte, mladí lidi to chytnou na diskotéce, do práce chodí taky s mladými lidmi, přes děti se to donese do jiné rodiny a v té rodině už třeba bydlí babička. Jo? Takže to trvá, tenhle ten způsob přenosu. Ale znovu, i ti mladí lidi můžou být hodně nemocní. To je prostě kec, že nemůžou. To, že neumřou. Jo? Všimněte si, vážení posluchači, do jakého pekla jsme se dostali vlastně tady s tou rozpravou, že se počítají jenom mrtví. Jo? To, že bude někdo třeba 6 týdnů marodit, nebo bude 3 měsíce v pracovní neschopnosti, nebo mu odejde půlka plic, nebo na nějakou dobu mu odejde půlka plic, to se nebere, to už vlastně jakoby nic není, ale pro třeba ekonomiku tohle bude možná větší ztráta, než je to cynické, ale než ti mrtví, jo? Když tady prostě budeme mít blíže neurčený, a já si netroufám odhadovat, počet lidí s dlouhými pracovními neschopnostmi a s invaliditou částečnou a podobnýma věcma. Ale skutečně ta smrtnost není tak hrozná, jak se zdálo na začátku, není to těch 5%, ale jsou ty 2% zhruba, ale znovu opakuju, 2% z velkého čísla může být pořád obrovská hromada lidí. A opravdu tady ta vláda nemanipuluje s ničím, prostě umírat se začne za 10 dnů zhruba. No. Tak máme tady první telefonát, tak ho vemu. Dobrý večer, můžeme hovořit, už jste ve vysílání. Dobrý večer, pánové, zdravím vás jenom v rychlosti. Tady posluchač Petr Skravář. Chtěl jsem se ptat, poslouchám teďko pana docenta a baví se o tom, že nejsou teda důležití ty umrlí a podobně. Samozřejmě, že celou nemoc asi pravděpodobně provází i různé stavy té nemoci, ale jak má ta veřejnost a na základě čeho a od koho má zjistit, teda jaké jsou skutečné dopady té nemoci, kde, kolik lidí a tak dále, tak dále. Každý den slyšíme v rádiu
v televizi a podobně, kolik přibylo těch nemocných, kteří jsou teď testováni, pravděpodobně asi se zvýšilo a procento testování, tak se prostě našlo v této populaci více těch nakažených lidí, ale nejsou nikde zveřejňováni ty fakta, které teda pan docent tady uvádí, že teda ano, nechce nikdo, aby tady byli lidi, kteří jsou trvale nějak poškození nebo podobně, ale nic takového se zatím tady nezveřejňuje. My nevíme, jestli to takhle je nebo není. Na základě čeho teda máme tady ty informace vyhodnocovat, když nikdo o tom nic neříká oficiálně. Děkuju, pánové, no, hezký večer. Já jenom dodám, momentíček, jenom poslouchej, dodám, já jsem dneska přečetl, že ustálil se počet testovaných osob denně v České republice asi na 11 500. To je mnohem víc, než to bylo zpočátku. A takže to procento těch pozitivně testovaných zákonitě roste. Nicméně ano. Nikde nebylo napsáno, že z těch pozitivně testovaných nemá většina z nich velmi lehký průběh. Takže to řeknu jinak, pravděpodobně, protože tam byly i čísla, kolik je hospitalizovaných, asi 270, říkám to od boku, přesné číslo si nepamatuju, ale maximální nebo velký procento těch pozitivně testovaných má velmi lehký průběh a četl jsem, že mnoho z těch lidí ani žádné příznaky relativně nepociťovalo. Podívejte se, pánové, já vím, já si uvědomuji, že mluvím do rádia, nás teď slyší strašná spousta lidí, jakoby, jo, a nechci tady šířit nějakou paniku a nechci to prostě nějak znevažovat. Jako rozhodně jsem byl ten, který v prvních třech týdnech seděl doma, neviděli jsme nikdo, co to bude a tak dále, takže ten národ udělal to nejlepší, co mohl, poslechl, reagoval, šili se roušky, byl tady kluk, který distribuoval celou republikou, vymyslel program, aplikace. Tady fakt byl ten zájem, jakoby tohle to udělat tak, aby ten průběh byl co nejlepší. Ale teď v poslední době všichni cítíme, že prostě jednak ty informace té vlády, prostě to je podle mě čistý amatérismus, protože jeden den takto, po tuhle takto, ano, pan docent to vysvětloval, jo, je to prostě nějaká hra pana Babiše, ale připadá to prostě každému dneska amatér, každému občanovi to může připadat tak, že prostě tam vůbec nevědí, jestli levá ruka dělá to, co spolupracuje s pravou, nebo pak je tam ještě někdo jiný, kdo to řídí prostě jednou tak, po druhé jinak. V neděli pan Babiš do veřejného vysílání prohlásil, že my nikomu nic nenařizujeme, že prostě to jenom doporučení a hnedka v pondělí, v úterý vyjde prostě, že od středního čtvrtka se tohoto mění. Jo, prostě ty lidi jsou zmatený a nevědí. A samozřejmě je to půda pro konspirace různý, prostě zlehčování té situace. Ale nedivme se, protože nejsou tady ty čísla. Měli jsme tady nějaké čísla před 2 měsíci, najednou oficiálně ohlásili, že ty čísla jsou o třetinu menší. Ano, jo, 1750. Prostě o třetinu menší, takovýhle rozptyl, 33%, to si prostě, kdybyste kopali tunel s rozptylem 33%, tak se v životě nepotkáte. Prostě to nejde, tohle to prostě nejde. Jak jednou děláme seriózní vědu, mají tam na to ty lidi, jsme v tom oboru jedni z nejlepších na světě, máme tady kapacity jako paní doktora Peková a podobně, tak proč se tohoto nevyužívá, proč se těm lidem neřekne, my nejsme pitomci. Jo, my nejsme západní Evropa, která prostě se o to ani nezajímá, nemají ty vědomosti. Ti Češi jsou strašně chytří lidé a oni to pochopí, když někdo přistoupí a řekne, podívejte se, teďko to bude takto, takto, udělejte to, prosím, nepřemýšlejte o tom podobně, ale prostě ta důvěra je ztracená. A já se obávám, že kdyby tady do budoucna přišlo cokoliv jiného, tak ta reakce už nikdy nebude taková, jako byla na začátku. A to se prostě pokazilo celý. A já tomu taky moc nevěřím tady toto, protože se objevují různé informace i z západu. Jsou to výpovědi lidí na kameru ze zdravotnických center a nemocnic, dokonce i doktoři a podobně, kteří tam jsou nějaké pochybnosti, ať už je to pravda nebo není. Nikdo se dneska vlastně nedozví ani, jestli to je pravda nebo není. Nebo jestli je to ano, takže, ano, je to ano. Tak. Takže těch pochybností je tolik, celosvětově. Takže máte naprostou pravdu, že v tom informování vidíme amatérismus. Poslouchejte v rádiu. A děkuju, hezký večer, pánové. Nejen máte naprostou pravdu, že v tom informování vidíme amatérismus, zmatky a, jak jste říkal, jedna ruka neví, co dělá druhá. Že tam vidíme různé mocenské hry, podrazy a podobně. A já se teda, a že takové to nějak představa, že by v pátek nebo jednou týdně vystoupil důvěryhodný člověk z vlády a řekl, máme tolik nemocných, tolik vážně, tolik uzdravených,
tolik má nějaké následky, to tady opravdu chybí. Když tak je to v nějakých odborných žurnálech a ty chápu, že není snadné dohledat pro ani pro ty lidi, kteří se tím zabývají, natož pro laika nebo zainteresovaného občana, ale současně já tady teď vidím čísla z Izraele na World Matters Info Coronavirus, to asi znáte tu stránku, když ne, tak jej world, budu číst, jak slyším, www.worldmatters.info, ale ono stačí, když si napíšete World Matters a ono je to sice anglicky, ale je to tak jednoduchá angličtina, že ju zvládne každý, jsou tam grafy a čísla v podstatě. No, v Izraeli se stalo v zásadě totéž, co u nás. Měli velice úspěšnou první vlnu, když ty nejhorší dny měli 500 nakažených, pak to pustili, pak otevřeli hranice, že jo, vyjeli do světa, radovali se a mejdanovali a na ty naše současné čísla jim to vyskočilo už v červenci, když měli 12, 14 případů, teď myslím, a nyní jsou někde u 3,5 tisíce a přemýšlejí o úplném zavření země znovu. Takže první věc, tam, kde jsme teď my, tam byli v červenci. A teď se podívám na graf úmrtí a tam měli v té první vlně, když měli teda těch cirka 400 případů denně, tak měli těch 13-15 úmrtí denně, v těch nejhorších dnech. Pak klid, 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 ještě v červenci byli na těch 4-5 úmrtích, tam jsme teď, jo. Ale v současné době, na přelomu srpna a září, už vidím denní počty 18, 12, 16, 14, to zná denně 15 lidí, když to takhle lajdácky zprůměruju. A tam míříme v podstatě, jo, protože ono není tak těžké si spočíst, kolik jsou prostě 2% z tisíce, že jo. A tam tak jak v podstatě míříme. A ano, není to mor, není to nic takového, ale nevíme prostě, co to bude dělat. A to fakt nevíme nikdo, to nevím ani já, kolik je těch následků, jaké následky si ti lidi odnášejí a podobně. K tomu, k těm lidem úplně bez příznáků bych řekl jenom tolik, že to je právě ta finta téhleté nepříjemné nemoci, že ti lidi bez příznaků mohou tu nemoc přenášet a proto to jejich vychytávání z populace tím trasováním a proto ta snaha o ty karantény na ně. To pro Boha není šikana, to je proto, abyste nenakazil kolegu v práci, kterým je třeba srdcař nebo diabetik a podobně. No, takže jedna věc je, že to vládní informování je naprosto humpolácké. Druhá věc je, že média to ještě kazí. Však podívejte se na Českou televizi, jo? Podívejte se prostě na způsob, jak tady média fungovala dlouhá léta. A třetí věc je, že to kazí různé opravdu nechutné politické hry. Já třeba mám skoro pocit, když jsme teda u těch konspirací, já mám tady na telefonu v podstatě kamaráda z Kladna. Teď tam měli třídenní festival Kladno žije v ulicích. Koncerty, jo, prostě a tak dál. Teď tam měli ten festival. A příští týden konají další hudební festival. Bude se jmenovat Záře v troskách v Poldi, rockový festival. Já bych nechtěl teďkom ublížit Kladnu a kladenským konšelům. Já vím, že tohle se děje v celé republice, dámy a pánové. A až mám skoro pocit, že pokud je tady nějaká konspirace, tak je to snad konspirace odesáckých, anebo já nevím, jakých starostů proti vládě, aby to prostě před těma volbama vypadalo co nejhůř. Nemyslím si, že to tak je, ale spíše tady bych čekal nejrůznější podrazy. Protože už teď jsem slyšel, že pirátský předseda vykládal, že teda ten Babiš je nekompetentní, což asi je, ale že my piráti jsme už v březnu říkali, jak to udělat, blá, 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 jo. Což samozřejmě asi není pravda, ale horší je, že teď to budou říkat všichni a od všech budeme slyšet, že by to dělali lépe. Ale oni v té situaci nejsou, takže jak vy víte, že toho premiéra nějak prostě moc neadoruju, tak tady bych se na něho obrátil v dobrém a apeloval na lepší informovanost, na prostě důstojnější vystupování ve smyslu tady máte přátelé čísla, tak to je, tohle hrozí, tohle nehrozí a ne takové prostě, protože pokud ta vláda není, nebo ministerstvo zdravotnictví není schopno inteligentně komunikovat,
tak se pak nemohou divit, že se těmi hegemony komunikace stávají různí šmucleři a jak se jmenují, žaludníci, a to jsou samozřejmě mamlasové, kteří z nějakých mě neznámých důvodů škodí vyloženě a škodí programově. Tak a teď tady mám dotaz úplně z jiného ranku. Hezký večer. Měl někdy pan docent stejnou radost z nějakého hmyzu jako profesor Matulka z malého černého broučka ve filmu Cesta do hlubin Študákovy duše? Děkuji za odpověď. Pepa z Liberce. To bude rychle. Já nejsem ten klasický sběratel. Byl jsem to, každý entomolog tak začínal. Takže dneska mám radost spíše z toho, že třeba nějaký ohrožený druh nám jde nahoru, jo? Že se zlepšuje jeho situace, že se někde podaří nějaký ochranářský projekt a podobně. Ale teda prostě nehledám ty nové a nikým neviděné druhy, spíše se snažím starat o ty viděné, ale ubývající. Letos jsem měl takovouhle radost ze zlepšení situace okáče bělopásného v kaňonu Vltavy, o kterém se myslelo, že tam už úplně vyhynul. A s tím umíráním lesů borových tam se vlastně prořídly ty lesy. Současně asi mu vyhovovalo to trošku vlhčí počasí letošní. A tam, kde bylo viděno loni, byli viděni dva jedinci za celou sezónu, mnoha lidmi, kteří tam po nich pátrali. A letos stačilo vystoupit na příslušném parkovišti a viděli jste jich 60 během půl hodiny. A takže už to pak nikdo nepočítal. Prostě ten motýl se tam stal znovu hojným, aspoň tento rok. Tak z toho jsem měl opravdu velkou radost. Mám tady další dotaz. Dobrý večer. Díky za další pořad s oblíbeným hostem. Hovořili jste o souvislostech migrace, vývoje v Africe a tak dále. Souhlasím s tím, co zaznělo. Znáte biografický film Kazatel Kalašnikov? Skutečný příběh amerického drsňáka, který šel budovat pomoc na ta postižená místa. Pokračuje dál, má i web, ukazuje tu cestu. Silný, inspirativní příběh. Film doporučuji, měl by být povinný pro sluníčka a hlavně pro politiky. Cesta pomoci potřebným, ale ne import parazitů. Co vy na to, píše Jirka z Pardubic. Film jsem neviděl, podívám se na něho, protože téma, nebo zkusím si zapamatovat a podívat se na něho, protože téma zní zajímavě. Co na to říkám, že to, co se na nás vlne, nejsou žádní potřební nebo hrne. Jo? To nejsou potřební. V Africe se nehladoví nebo jenom občas výjimečně a v důsledku nějakých lokálních konfliktů, kterých tam momentálně není zase tolik. A ještě jedna věc, ale je tady hrozně důležitá. A to je vzájemný respekt. Takové věci jako pomoc Africe byly donedávna možné, a opravdová pomoc, teď nemyslím nějaký sluníčkářský prostě teatry, byly donedávna možné a relativně snadné, i protože jsme se navzájem respektovali a oni nebrali ty pomocníky jenom jako ty bohaté, bílé, ale prostě jako ty cizince, kteří něco vědí, něco umí, něco zažili, něco viděli na rozdíl třeba od nás vesničanů někde tam v Zambii. Jo? A všimněme si, že v tomto roce se stalo více nešťastných věcí, nejen ten nešťastný covid, ale ta brutální rasistická hnutí nebo bouře v Severní Americe, rasistická teď myslím v tom nejbrutálním smyslu, že tam jde o ponižování bílé rasy a o povyšování se jaksi černochu nad bělochy. A obávám se, že po tomhle tom pelmelu, když to byla vlastně Evropa, která nezvládla epidemii, a když to jsou bílí lidé, kteří se na různých videích klanějí a omlouvají, jo, a tyhle ty prostě teátry dělají, tak se obávám, že pověst bělocha v Africe bude velmi pošramocena a s tím souvisí prostě spousta věcí od kriminality, jo, nemusíme si to tady jakoby vysvětlovat, bude velmi pošramocena. A možná i pro takové ty sluníčkářské teátry tam nebude takový prostor, jako byl dosud, ale nebude tam ani takový prostor prostě pro dobré věci, typu, já nevím, pomoc v ochraně přírody a budování vodovodů, jo, prostě fajn věci. A v neposlední řadě si uvědomme, odbíhám maličko, že vítězem toho současného blbnutí na kvadrát je Východní Asie. Každý vidí, že tam tu epidemii, více věci, ale epidemii zvládli, přestože tam vypukla.
Ekonomika jim dolů nejde. Ukázali na několika místech světa významná jaksi dobrá gesta, nebo jak to říct. A zatímco Spojené státy jsou, nejde tam ani tak o tu epidemii, ale na pozadí té epidemie nebo ruku v ruce s ní, tam je naprostý společenský rozklad a rozštěpení a opravdu hnusné věci se tam dějí, tak východní Asie tyhle ty věci zvládá. A berme to prostě tak, že hlavní město světa je už nyní v Pekingu. Současně buďme v klidu v tom smyslu, že Čína nikdy nechtěla být, abych tak řekl, hegemonem světovým. Oni chcou být ta říše středu a zařídit se podle sebe, jo, aby svět prostě makal na ně, nebo svět fungoval tak, jak by jim vyhovovalo, ale oni opravdu nebudou obsazovat nová území nebo dělat podobné věci. A naučme se žít v novém světě, kde prostě západní Evropa, včetně nás, jsou promoření pošuci, Severní Amerika jsou promoření a vykolejení pošuci a hold ex oriente lux, neberu teď nějak, vlastně jsem nikdy nebyl obdivovatel východoazijské kultury, nějak mě nebavila na rozdíl od jiných, ale nedá se prostě nic dělat a s hegemonem světa na příští desítky let bude východní Asie. Já si to taky myslím. Jdeme dál na další otázky. Dobrý večer, vážení pánové. Vždy se na jakýkoliv pořad s panem docentem těším, jeho znalosti a názory jsou skvělé. Ovšem, pokud se rozpovídá o koronaviru, přestávám ho chápat stejně jako pana docenta Valenčíka. Nerozumím, proč tito dva inteligentní a jinak skvělí pánové podlehli plandémii. Že bych strach o sebe, kam se ztratilo jejich jinak racionální myšlení, ptá se Zuzana. Tak znovu, představa, že se jedná o nějaký podvod nebo něco takového, to je jednoduše jaksi vyloučeno tím, že by se těžko na nějakém podvodu zhodli lidi tak jiní, jako je Vladimír Vladimirovič Putin, čínský předseda Xi, saudský princ, teď nevím, jak se jmenuje, nakonec váhavě i americký prezident, Boris Johnson, etc., etc. A samozřejmě lékařské autority a hlavně vy si malo uvědomujete, že já jsem sice entomolog, ale parazitologický ústav máme jednu chodbu od nás a ty lidi, kteří dělají ty testy a čtou tu primární literaturu a prostě zkoumají ty věci. Odborníci. No, to ani se nedá říct odborníci, protože dneska se za odborníka pokládá kdekdo, takže se vyhýbám tomu slovu. Aha. Ale lidi, kteří jsou prostě v první linii, kteří opravdu testují, pipetují, sjíždějí PCR, vidí ty čísla, posílali někam ty čísla, ti lidi samozřejmě pak vidí, že se objeví ty čísla v těch oficiálních statistikách, jo, že prostě, že všechno jede jak má a že tam žádnej vnos podvodu nebo něčeho takového není. A ty mrtvoly prostě v té Itálii a v té Francii a Španělsku a Spojených státech a Číně byly zatraceně reálné. A já myslím, že tvrdí do tady té věci, že to je nějaký podvod, je mimo jiné i velké znevažování památky těch mrtvých a taky té obrovské práce zdravotníků a vědců a sanitáků a já nevím koho všeho, kdo bez koho by ta situace byla ještě horší. Jdeme na další dotaz. Dobrý večer. Pozitivně testovaný nutně neznamená těžce nemocný. Vysoký počet pozitivně testovaných osob dnes a u nás třeba jen signalizuje budování kolektivní imunity společnosti a nepovažuji bych to za vyloženě špatnou zprávu. Nechal bych tomu volný průchod. Nebo snad někde v Česku padají lidé na ulicích jako ve Wuhanu? Chránil bych oslabené osoby a seniory, ale nošení roušek bych nechal na dobrovolnosti. Hezky večer přeje vlastník ze Severní Moravy. Tak co říkáte na tento názor, pane docente? Pozitivně testovaný opravdu neznamená nemocný, protože stejně jako při rýmě nebo chřipce, spousta nemocných nemá žádné příznaky nebo má takové příznaky, že si toho ani nevšimne v podstatě. A navíc ten test testujete ho dřív než onemocní. Jo? Ten virus už je v tom organismu nějakých těch 10 dnů, než ten člověk teda buď onemocní nebo ne. Takže je logické, že ti pozitivně testovaní nemocní nejsou. A pak si vezměte, že takového člověka strčíte do karantény, to zná, on je doma, že jo, pije čaj, baští vitamínky,
dává si pozor, jak se stravuje a dobře spí, no tak u něho ta nemoc nemusí propuknout. To je přece jako taková ta, jo, když na vás leze chřipečka, tak přece uděláte přesně to samé, že jo, zalezete do postele, uvaříte si horký čaj a doufáte, že to do rána přejde a ono to často do rána přejde. Ale co se týká těch roušek a té ochrany těch slabších a podobné věci, a já se na to musím zeptat takhle, a jak to pro Boha chcete udělat? Jak vy víte, že jeden se z pěti spolupracovníků, s kterým chodíte v zaměstnání na oběd, není, je to třeba 45-tník, jak vy víte, že není třeba slabý diabetik? Jo? Nebo že on to nemusí vědět sám. Jo? Kolik chlapů má prostě, i žen pochopitelně, ale kolik z nás má nějakou věc a pokud nejsme hypochondři a nechodíme třikrát do roka k doktorovi s každou bolístkou, tak se o tom ani nedozvíme a normálně s tím žijeme. Ale to jsou ty rizikové faktory a tyhle ty lidi chceme chránit. Že jo? A protože to nejsou nějací penzisti v LDNkách, to jsou prostě normální lidi na vrcholu produktivního věku, kteří už patří do těch docela seriózně ohrožených skupin. A ten třetí dotaz, roušky povinně nebo dobrovolně, no, co si budem povídat? Dobře víte, že v té atmosféře, která tady vyrostla, jo, že kdo nosí roušku je zbabělec a uvěřil podvodu a blá, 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 tak se nám tady objevují takový ti hrdinští antirouškaři, že? Víme, pár takových psychopatů. A ono to samozřejmě žádné hrdinství není, protože moje rouška chrání tebe, že? Takže je to spíše nezodpovědnost a imbecilita. A ta povinnost, já to samozřejmě taky nemám rád, tu povinnost, ale holt se nedá nic dělat, když tady máte lidi, kteří se, jak bych tak řekl, zodpovědně chovat neumí. No. Víte, pane docente, já osobně nemám taky rád příkazy a zákazy. Já je nesnáším, ale v tomto případě ale to se skřípějícíma zubama chápu. A není to kvůli tomu, že by si někdo z vlády na tom chtěl honit péro s prominutím, ale opravdu je to proto, aby to chránilo ty zodpovědné před, řekněme, šikanou, zlomyslností, blbými keci a já nevím čím všim těch nezodpovědných. Já jsem chtěl říct, že já teď teda, když jdu do obchodu, tak my už od toho první vlny tak jsme omezili chození každodenní pro rohlíky a takovéhle věci, ale když jdu do toho obchodu nebo musím jít někam do nějaké budovy, tak si tu roušku vemu právě proto, abych eventuálně, kdybych to v sobě náhodou měl, abych to neroznášel. Nicméně přesně, naprosto a zase, jak asi jste naznačoval, netřeba to přehánět, že jo? Já mám roušku v kapse. Já taky. Jo, nechodím s tím po městě. A to o tom chci říct, že jsou lidi, kteří chodí v lesech na houbě, v lese na houbách v roušce. Měli jsme to tady na tom jaře, že jo? Bylo to samozřejmě zbytečné, ale zase je dobré umít v kapse, protože ani v tom lese na houbách nevíte, co já vím, jestli si nezlomíte nohu a nebudou vás muset dnes vést sanitkou, nebo tak. A v té kapse ono to není větší než kapesník. Blbý je, že v mé kapse se to vždycky zašpiní od zbytečku tabáku, ale to je specifický problém kuřáku a musíme se s tím nějak vyrovnat. Tak to máme aspoň s odérem. Jdeme dál. Máme tady telefonát. Tak vemu telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer. Tady Josef. Prosím vás, jsem ve vysílání. Ano, jste ve vysílání. Chtěl bych se zeptat, zdravím vás oba, chtěl bych se zeptat pana Konvič, když je takový velký příznivec roušek a možná i očkování, chtěl bych se ho zeptat, jestli by se nechal testovat těma špachtlema do nosu, když jsou už prokázaný případy, že to nenávratně pokazilo i nějakou část mozku, anebo že byly dokonce ty testy už infikovaný. Prostě v tomhle docela pana Konvičku nějak nechápu v těch jeho názorech, protože víme, máme z doslechu nebo z videí spoustu videí doktorů, kteří se k tomu vyjadřují, kteří právě mluví, že ty roušky jsou k ničemu, že nějaká ta promořenost je důležitá. Takže jako nevím, pan Konvička mě třeba překvapil, neplatí o WHO nebo něco takového. Dobře, poslechněte si odpověď v rádiu.
Ano, děkuju, dobrou noc. Naschledanou. Neplatím je VHO a tady v tomhletom rádiu jsem víceméně v podobném duchu hovořil s panem Kapalem, mám pocit, na konci února. Je to tak, že? Nebo to byl začátek března? Začátek března, myslím. Když se o tom ještě vlastně skoro nevěděl. Ano, my jsme tady jedni z prvních o tom hovořili. První importy do Evropy, že jo, se tehdy praskly nějak. A během dvou týdnů to byl požár, že? Druhá věc. Fakt nejsem příznivcem roušek, že bych to nějak miloval, nebo tak taky proto dělám to, že se snažím co nejméně vyskytovat v místech, kde jsou povinné, to znamená v obchodech a podobně. A tak nějak si žiju z 99% času bez roušky. Je mi jasné, že to je velký problém pro lidi, kteří se prostě pohybujou, já nevím, na úřadech, ve městech, v provozech průmyslových, etc. Ale znovu, to už jsem tady prostě povídal, je to jediná obrana, která trošičku funguje, ona snad snižuje ten přenos o 80% podle nějakých studií. A samozřejmě má i své záporné stránky, že jo, když si tu roušku neperete, tak smrdí a podobně, to všichni víme a s tím se ale dá, to se dá řešit například pračkou. Ale ta poslední otázka, jestli bych se teda nechal testovat, kdyby se mi přihodilo, že bych se ocitl v té vytrasované rizikové skupině, tak bych to samozřejmě podstoupil, protože nějaké hoaxy o poškozeném nervu, pro boha. To je, když je to špachtlička, když je to v podstatě uchošťour strčený do nosu, že jo, tak příjemné to asi není, ale jsou nepříjemnější věci, které vám lékař může udělat. Teď si maně vybavuju některé zubařské zákroky. Ale já už jsem také slyšel, že se dá, teďka, že se už začíná testovat ze slin na ten koronáč. Jo, to jsme už ve strašně technických věcech. Ze slin se už předtím testovali protilátky, že jo, to je něco trošku jiného, ale jestli už teď bude i dobrý test ze slin, nevím, kežby, byl bych samozřejmě rád, protože špachtlička do nosu není dobrá nikdy. Ale jo, rozumíte, zubař taky většinou není nic moc zážitek a taky tam chodíme. Tak tady máme další dotaz. Ježiš, na to vemu telefonát. Dobrý večer, slyšíme se? Dobrý večer, ano. Můžete hovořit. Dobrý večer, jsem ve vysílání. Dobrý večer, ještě jednou Petr z Kravař, poslouchám vás. Ještě jednou jsem zavolal. Pane docente, chtěl jsem zeptat na jednu věc. Vy jste hovořil o tom, že... Jejdenánky. Tak si to rozmyslete a napište nám to. Končím zatím. Tak jo, zatím, naschle. Já vemu teda další dotaz, abychom poskočili. Dobrý večer, otázka první. Co bude mít společného 9.11. a COVID-19? Jak jsou přesné PCR testy? A za třetí, jak je na tom Švédsko dnes s COVIDem? Ptá se Radek. Tak co má COVID-19 s 9.11? To já nevím. No, on asi myslel pan kolega, že zítra je výročí útoku Mahometánu na baráky v New Yorku. Ano, to já vím. A taky výročí bitvy u Vídně a několik dalších výročí, které se týkají osmanského vpádu. Ale co to má, pokud bychom hledali, co to má společného, tak oni se různé zvraty dějí i v islámských zemích. A tak jako dá se říct, pro západ znamená ta epidemie, jaksi pád z té stoličky, kdy si ještě mohl myslet, že je civilizovaný a tyhle ty věci, pád kam si prostě do afrického, ne, Afrika je lepší než my tentokrát, takže pád kam si na dno soutěže civilizací pomyslné, tak pro ten islámský svět to znamená podobný rozvrat. Ty země se k tomu chovaly různě tam přeskakujou, nepřeskakujou vlny, Saudská Arábie omezila háč, tu obrovskou pouť, takže ono to nějaké dopady mít bude a řekl bych, že podobně je jiné, ale v současné době samozřejmě ještě nevíme jaké. Jo? Dovedu si například představit
že turecká arogance se, nebo nepředstaví, to vlastně všichni víme. Turek zcela zjevně kalkuloval s tím, nebo kalkuluje s tím, že je Evropa v nějakém takovém oslabeném stavu a zkouší to. Sám je v oslabeném stavu, ale prostě mačovsky se domnívá, že bude lepší. Konečně Švédsko má švédská čísla. Švédsko má dvě specifika. Zaprvé tam umřelo 5000 lidí, to víme. Oni nezavedli žádná opatření, ale oni je jako doporučovali. Jim nic jiného asi nezbývalo kvůli tomu, že Švédsko je i v jiném rozkladu. Tam je 100 útoků granátem ročně. No-go zóny v každém větším městě a podobně. Takže asi si mysleli, že to nejsou schopni vynucovat, tak je jenom doporučovali. Ale faktem je, že Švédové, aspoň ti etničtí, se podle těch doporučení velice řídili. A ono to je možná i jednodušší pro ně, protože oni jsou sociálně, víme, jestli jsou severaní, že oni jsou sociálně distancovaní už tak nějak od narození, více jich žije na samotách nebo v malých domečcích, jo. Takže se prostě omezili a chovali se takto, nebo časem se naučili chovat ukázněně a to by možná stačilo i tady, jo. Ale když to prostě lidi nedělají, tak co se hold dá dělat? A těm pěti tisícům lidem už život nikdo nevrátí a v neposlední řadě švédské zprávy lžou. Já netvrdím, že tady ve věci těch mrtvých nebo tady těchto věcech, ale když Švédi desítky let tajili existenci no-go zone, ještě nepřiznali, že mají nějaký problém s migranty, že jo. Takže jakékoliv zprávy ze Švédska, ať dobré nebo špatné, nebo ať je vnímáme tak nebo onak, tak si musíme uvědomit, že to jsou zprávy z nejprolhanějšího království v Evropě. Tak tady mám, to není otázka, to je jenom konstatování. Pane docente, přesně si pamatuji vaši reakci z období první vlny koronaviru, když jsme se tady spolu o tom bavili, když jste byl nejdřív vysmíván za své posléze se vyplňující prognózy. Tehdy jste naprosto přesně odpověděl, je snadné mít pravdu ve státě plném blbců. Takže to je jenom v podstatě dává vám za pravdu. Bohužel jsem Jezus Maria, to mě úplně zamrazilo. Já jsem si tuhle frázi samozřejmě nezapamatoval. Je to krutá fráze a jestli jsem ju řekl, tak to jsem musel být asi trošičku excitován. Jo? Já se taky často mýlím samozřejmě. Je to zajímavé slyšet svou vlastní větu takhle s odstupem půl roku každopádně. Tak teď je mu telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, znovu posluchač Petr Skravař, již jsem si vzpomněl. Také, mi rychle, protože už nám končí čas. Dneska jsem z hodou okolností navštívil stránky Ministerstva zdravotnictví a trošku jsem pátral a zjistil jsem, ku podivu mi přišlo trošičku divný, že vzhledem ke spojitosti tomu, co se objevilo nedávno na internetu, výroku pana ministra zdravotnictví o tom, že případné ztráty na životech při očkování, vedlejších následcích, budou státem kompenzovány, tak jsem se díval na to, že nevím, jestli to bylo novelizováno, nebo to bylo znovu, byl tam přidán ten zákon, ale ta poslední změna byla z dubna 2020. A nevím, jak znělo teda předešlé znění toho zákona o odškodnění při očkování, ale poslední odstavec, myslím D, to písmeno D, bylo tam velmi kulantně popsáno, jakoby očkování, ty všechny předešlé byly očkování přímo popsané, tetanus a tak dále, tak dále. A tady tyhle ty byly na virové infekce různého druhu. Bylo to tak jakoby kulantně popsané, jakože do budoucna by mohly vzniknout jakékoliv mutace virus. Já vás poprosím o stručnost, protože už musíme končit. Chtěl jsem se zeptat, tady tohle z toho, co pan docent říkal, že ty roušky, že by to bylo dobré dodržovat, ano, v pořádku, ale kam to vede tohle z toho? Budeme čekat teda na tu vakcínu, nebo jo, kam tohle z toho vede, jakoby to, protože tady je evidentní, jasně, že to nevyřeší tu situaci. Děkuju, tak, hezký večer. Taky, neschle. Tak já jsem, co se týká té vakcíny, taky drobný skeptik, protože víme, že to není tak jednoduché, na chřipku se dělá každý rok jiná, prostě víry se mění, vakcína se musí pořádně vyzkoušet, to není prostě hop na krávu a už je tele. Takže to čekání na vakcínu je trošičku takové čekání na Godota. Prosím vás pěkně, reálná možnost, co udělat, je ten vír normálně eliminovat. V květnu jsme byli v situaci,
že jsme měli 10, 8, 15 nakažených denně při zhruba stejném testování jako teď. Bylo to možná pod 10 tisíc, ale nebylo to o mnoho méně než teď. A prostě už nebyli. Jo? A samozřejmě každý epidemiolog staré školy nebo i nové vám řekne, že dalším krokem je, jak si uzavřít tu vyčištěnou oblast a počkat, až se vyčistí ty ostatní, což by byly ty hranice přes ty prázdniny. A tam se dostávala spousta evropských zemí, jo? Jenže tady máme, no a dalším krokem by bylo prostě postupně ten svět otevírat a věřit to, co se tak nějak ví, že epidemie přijdou a odejdou. To je ta bizarní věc, ale tak jako přišla a odešla španělská chřipka, jako každý rok přichází a odchází normální chřipka, tak tahle epidemie by taky jednou skončila. Jak to vlastně, ani nikdo pořádně neví, co se tam s tou epidemií stane. Ale no možná to ví pan docent, pan profesor Flegr, ale tady jsem asi neposlouchal dobře. Ale myslím, že teď to je můj soukromý odhad, za který se budu možná jednou fackovat, ale myslím, že by to mohlo začít odcházet dokonce dříve, než bude očkování na světě. Kdybychom vydrželi v tom létě a skutečně najeli na nějakou takovou skoro nacionalistickou vlnu, že teda půl roku počkáme a počkáme, až se vyčistí, co já vím, Němci, počkáme, až se vyčistí Rakušané. Zařídíme to tak, aby obchodní výměna, rodiny a podobně mohly fungovat, aby to nezabránilo práci lidem nebo minimalizovalo dopady a hold bychom si ten mejdan na tom hvaru v tom Chorvatsku užili příští rok. Ale ne, my jsme ho museli letos, zatím jsme dali té epidemii další obrovskou šanci. Vždyť ona už byla skoro poražená tady v Kotlince. A podobně na Slovensku, podobně v Maďarsku, podobně třeba v Rakousku. No, ale docenta, a já jsme vám, prostě byli nedočkaví. Já vám prostě musím dát ještě jeden dotaz tady odsud, protože to je od Jenny a to by mi to neodpustila. A je velice zajímavý. Pane docente, co říkáte na informaci o tom, že kuřáci nejsou COVID-19 oblíbeni natolik, že se jim vyhýbá? Děkuji, Soňa. Paní Soňo, kdyby to byla pravda, tak bych byl hodně rád. Byla by to taky zároveň taková ironie osudu, že jo? Že prostě něco, co na jedné straně škodí, tak na druhé straně pomáhá, nebo jak to říct, ale těch studií už bylo několik, tak zhruba co měsíc se objevuje nová a já to nesleduji úplně podrobně, ale zdá se, že to tak není. Že to je neutrální, jo? Že jsme na tom stejně jako nekuřáci, že to není ten zlej faktor, ale zlej faktor kuřáka můžou samozřejmě být už dodělané plíce z předchozího života, ale prostě zdá se, že to je tak nějak šul nul. No. Já jenom, že jsme že možná jsme méně oblíbení, ale zase máme trošku už předdodělaný ten pajšl. Jo, takže nakonec, když už si nás potvora oblíbí, tak nás zvalcuje víc. Ale a nebo nezvalcuje vůbec, protože paní tenkrát, když to bylo nejhorší, ta smrtnost, tak jsem četl vyjádření nějaké primářky, myslím, že z pražské nemocnice, že tam na dotaz novinářů, jak se to týká kuřáku, tak tam byla odpověď, že tam nemají jediný případ onemocnění kuřáka, že ho tam nemají zaznamenanýho. No, si vždycky řeknu, co když už všichni ti kuřáci v tom věku umřeli na ty ostatní je to možné, já nevím. Ale my kuřáci říkáme, že na naše prokouřené plíce COVID neskočí. No, kéž by tomu tak bylo a byla by to fakt taková ironie, ale ona příroda někdy dělá takové ironické situace. Dělá, že jo. Takže, pane docente, máme po 9. hodině. Já vám díky, že jste si udělal čas, že jsme se pustili. Já vám taky děkuju za příjemný rozhovor. A jenom ještě jednou připomínám, kdyby vám to vyšlo, tak v sobotu 12., to je pozítří, uděláme něco, co vy odsuzujete. My máme sraz Svobodného rádia, protože nám to na jaře zakázali. Ale udělejte to, udělejme to, ale chovejme se tam prostě rozumně. Přesně tak, já to říkám znamená, taky. Nemluvme na sebe z půl metru, ale z metru a půl. Ono to jde, podle mě. A hlavně já myslím, že to zvládneme. V tom sále. Prostě v tom sále nemusíme objímat, pusinkovat a tak, oblejzat. To se nebude. To se nebude. Což se samozřejmě neděje, ale rozumíme si. No. V tom sále budeme samozřejmě všichni v rouškách, ale potom přejdeme ven a tam je dostatek prostoru, že ty roušky mít nemusíme. Navíc se tam u toho najíme příjemně. No, takže prostě dodržovat, být trošku opatrnější na hygienu a dávat si majzla zkrátka. Tak. Předpokladám, budou převažovat
už lidi, kteří si umí dávat majzla, ale právě proto naprosto chápu a zároveň nechápu ty noční kluby a bary a podobně, jo, protože co si budeme povídat, ve dvě v noci si málo kdo, dává majzla, i když si v 18 večer ještě ho dáváš. Ano. Takže, pane docente, díky, že jste si na nás udělal čas, pokud by vám to vyšlo, rádi vás tam uvidíme v sobotu. No a já se zase potom za čas někdy ozvu a domluvíme se na dalším pořadu. Určitě, nashledanou a hezký večer. Dobrou noc. Tak a my si dáme tady posledního kovboje a dám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. Ode mě ze studia Beta je to pro dnešek vše a přeji vám dobrou noc a jenom připomínám, že zítra tady ve studiu měl být Zdeněk Chytra, ale protože je v Německu naprostý zákaz cestování do České republiky, tak on se z Německa nedostane ani na náš sraz a tudíž nepřijede ani k nám do studia, ale budeme ten pořad muset udělat po Skypeu. Tak to jenom pro ty, kteří jste se ptali, jestli se Zdeněk Chytra zúčastní, chtěl se zúčastnit, ale koronáč mu to zamezil. Takže je zítra jedině po Skypeu. To je ode mě všechno a přeji vám dobrou noc.